Dobrovolnickým svazům národů Ruska zúčastněným v boji proti bolševismu dostává se v říši důkladného výcviku ve všech zbraních. Výcvikový tábor ukrajinských dobrovolníků vede plukovník Děčenko, bývalý velitel pluku Černých kozáků. Optimismus mají vyvolávat záběry formování ukrajinských a kozáckých oddílů pod vedením plukovníka Danchenka, jejich výcvik německými důstojníky, nebo třeba výcvik horských myslivců v horách, cvičení zimních hlídek se zvlášť vycvičenými a sněžnicemi opatřenými koňmi.